V sobotu 14. května pořádal mikroregion Kuřimka tradiční jarní pochod po stopě zrušené železnice z Kuřimy do Veverské Bytýšky. Hlavně v zastávkových bodech této zrušené železnice se k tomu, jak se patří, připravili. V Kuřimi u nádraží byl městem Kuřim styčen stan s brožurami, fotografiemi a pohlednicemi. Dva pracovníci úřadu zde podávali příchozím informace a razítkovali již tradiční pasy. Tak, jak to máme? Už máme strašně moc těch... Drobně mrholilo, takže to signalizovalo, že pochodu nebude přát počasí. To by měli rozdávat v Bytýšce. Jo? Kdyby náhodou byl nějaký zádrhel, když určitě přijdete s pasama na úřad, taky to nějak zařídíme. Ono hlavně ani na plavečáku, jakože stačilo to nějak, já nevím, jak to bylo vyřešené. Hele, budeme asi zase máme musí dát si prvníky bazény velká. Tady a jídovou cyklovaku, jestli chcete, trošku se to inovovalo. Ale velmi brzo se obloha protrhala a po celý den potom svítilo sluníčko. Zbytečně dlouho se však v Kuřimi u nádraží bezdůvodně nezdržovali a vyrazili směr Moravské Kmínice. O co to bylo Kuřimi na startu chudší, o to více turisty čekalo v Moravských Kmínicích, kde zastavení bylo na fotbalovém stadionu. Zde pan starosta tradičně v červené čepici jako výpravčí razil razítka do cestovních pasů a organizoval zdejší dění. Děti vzadu na hřišti skotačili u jedné malé hokejové branky, hned vedle se však střílel luky o 106. Stříleli malí i velcí pod dohledem lučišníkového instruktora. Jiničtí vrabčáci, jak se jmenuje zdejší dětský sbor, zpívali několik písníček, ale pokaždé byly jiné. Dospěláci si mohli odskočit do zdejšího hned vedle ležícího hostince u Výchřice,
kteří ji na žádost pana starosty otevřeli již dopoledne, neboť jinak otvírají až na večer. Ti turisté, kteří zde v Moravských Knínicích naplnili svou misi, se odebrali do Chučic, kde se setkávání uskutečnilo opět na hřišti, tentokrát však s bufetem místních fotbalistů. Ale Chučičtí to vzali pěkně od podlahy, protože se na to oblékli do historického oblečení první čtvrtiny minulého století, neli ještě dříve. Sešli se již při téměř samém začátku tohoto pochodu u obecního úřadu, kde se nejprve společně vyfotografovali a teprve potom vyrazili průvodem na zdejší fotbalový stadion po chučičských ulicích. Přitom si napekli velmi chutných koláčů, buchet a sladkostí, se kterými nejen jeden druhého, ale i hlavně turisty hostili. Po příchodu společně zapěli hymnu této železnice, kterou složil knínický kapelník Pavel Helán. Pro pořádek ji zapěli i pro naši kameru, protože na zahájení zdejšího programu na hřišti jsme tu nebyli. Tomu víc nám, když už je ten čas.
někomu význam. Když už je ten čas, nevrátí se nikdy zas. Ten pláček, to slováček, jezdil totiž na čas. Vrátí věcíku, zase bude šeříku. A umučit bylo slyšet záhy harmoniku. Pláček zapískal, každý si trochu zastýskal. Že je konec vystupovat nebeská tatíška. Veselá bývala jízda, rampy zpívali a vláček tomu vlízal. Když už je ten čas a nevrátí se nikdy zas, on ten vláček, on slováček jezdil totiž na čas. Cílem putování a místem, kde obdrželi čtvrté razítko do pasů na ostrově ve Weberské Bytýšce, však při našem příchodu byl jen pan starosta ještě s jedním společníkem, aby cestovatelům orazítkovali pasy. Jak nám sdělil pan starosta, byl zde naplánován i lučišník, jenž se měl do Weberské Bytýšky přemístit z Moravských Knínic, až to tam v Moravských Knínicích mělo skončit.